Pátý fakt z minulého videa. Pokud se budete nudit, tak použijte tuto střelnou zbraní. Jak se vyrábí, budete mít možná v popisu videa. Předvedeme. Vezmete si buď to pero, nebo zmizík. Já ty mám třeba zmizíkový víčko. Prostřihnete si kousek na konci kousek, abyste měli průhlednou dírku. Vezměte cokoliv, papírek, srujte do malý kouličky nebo něco takového. My tady máme speciální náboj, tady si to bolí víc, vezmete. A jinak tu máme ještě jeden druh. A pouknete. A vystřelí se, já to nenatočil, takže ještě jednou. Já mu to podám, počkejte, nevím, kde to máš. Tady. Tak, tam. A počkej, a tady máme další modul této vystřelovací zbraně. Vidíte, je to propiska a dole má karton nebo něco takového a je to odlepený izolepou. Tak je do tohohle otvoru fouknete a ono se to vystřelí. Ukážeme názorně. Předevno si lepší na to zbraně. A jsme zpět. Pokud máte takovou pistol jako já, udělejte si náboj z brčka a této lampičky. Je to jedno, co tam můžete dát. Stačí nějaká modelina. Zasunete do konce. Namíříte. Připravíte si dech. A teď spoukejte, jak daleko to dostřelí. Nebylo to vidět, ale nic. Ale fakticky to dostřelilo takhle tamhle dozadu. Tamhle, nad postel. A fakticky to dostřelí až na konec. Ještě jednou to vám ukážu názorně. Viděli jsme. A jak se tyto dvě pistolky skládají, budete mít ještě jednou v popisku videa. Následuje. Testy.